kategorie ženy, tým domácí, tým podělou si. Líbila se vám soutěž? Jste tady vůbec někdo? Závodnice na místa, připravte se. Dále. Pozor. Paní dává koš, krásná práce, Hopsinka nabírá, voda jde do stroje, tlačíme vodu do popředu, Andy má uzel roze, ale dobrý je to, ne, uzel v roze, zavření levého proudu. A čas, který bohužel poslední tým nezaběhl, měl toho tam asi na rozdělovači moc, protože jsem viděl, že levý proud byl omotán kolem levé nohy.